jo, pašera. A tohle nebyl dobrý nápad, už si ani nespomínám, koho vlastně napadlo udělat si výlet směrem na západ, jo. Do země tulipánu, mlejnu a šopu, do země pod ladinou, země vysokých stropů. Tak to tě neunaví, jo, holandská krása, tam mě to kurva baví. A pořádný brčka se tam v klidu balí, no a fízl ten je v pohodě, jen tak tě nezbalí. My přijeli jsme do kofí a šli jsme hnedka na věc, a na ulo smrt si vychutná jen zapálený znalec. Když po nějakej dvou hodinách rozplynul se dým, já ze svý hlavy nedostal ani jeden rým, tak zbouchli jsme hned dalšího masitýho špeka. Ani za boha jsme nevěděli, co nás ještě čeká. Kdyby jsme to věděli, tak sakra věřte tomu, že nevzali bychom si ještě 2 kila tomu. Vzali jsme si vážení, vzali jsme si vážení, 2 kilička vážený, a 2 kilička vážený. Figeli tu balený, jo, figeli tu balený, na doma ke zulení, jo. My vypadli jsme z coffee shopu na denní světlo a nevnímali vůbec nic, no všechno ve mně kvetlo. A nakopli jsme naší károu na první pokus, se terén našeho byl nadupaný lotus, co odveze na...